Pejskaři v Kosticích mohou využívat nové agility hřiště, zdejší čtenáři zase moderní knihovnu. A zkrátka nepřijdou ani příznivci sportovních aktivit. Jak už asi tušíte, se starostou Liborem Bágou jsme si povídali o stěžejních investicích obce. Ten nám mimo jiné pověděl také o tom, jakým způsobem využili participativní rozpočet. Nacházíme se na bývalé skládce, která byla zhruba před 10 lety zrevitalizovaná, a nacházíme se u jednoho projektu, který vyhrál nebo byl komunikován v rámci obce, v rámci participativního rozpočtu, kdy byl návrh na udělání hřiště pro menší pejsky, takzvané agility. Bylo zajímavé, že v rámci tohoto projektu tento projektík dostal celkem hodně hlasů v rámci Kostic, proto jsme se už na konci roku loňského rozhodli, že tento projekt podpoříme, ať nevyhrál, protože se jednalo o částku pouze 50 tisíc korun, takže v letošním roce jsme slíbili svůj slib a tento takový parčík pro ty menší psy jsme tady vlastně pořídili. Podle ohlasů na sociálních sítích jsou nejen místní, ale také přespolní spokojení, že mají místo, kde mohou venčit také menší pejsky. V roce 2019 v rámci schvalování rozpočtu zastupitelstvo obce schválilo částku 200 tisíc na participativní rozpočet. Na základě toho potom byly udělány podmínky participativního rozpočtu, který byl na jaře 2020 vyhlášen, a do tohoto potom se přihlásili dva projekty. Jeden projekt vlastně agility pro tyto pejsky. Ještě nám zbývá druhý projekt z participativního rozpočtu, který se bude realizovat pod Sokolovnou, kde bude skluzavka, která bude navazovat v rámci naučné stezky Lužním lesem, která bude budována pod Kosticemi. Ještě bych chtěl zmínit, že bych chtěl poděkovat lidem, kteří se do toto přihlásili v rámci toho participativního rozpočtu, ať je to slična Helešicová nebo paní Růžičková, protože ukázali občanům, že opravdu jde v rámci spolupráce s obcí tyto projekty realizovat. A nakonec bych chtěl ještě požádat všechny, že určitě i v roce 2021 dáme do rozpočtu částku na participativní rozpočet, takže občané Kostic by si mohli nachystat do budoucna nějaké projekty, které by chtěli v rámci tohoto participativního rozpočtu zrealizovat. V roce 2020 vybudovalo vedení Kostic novou knihovnu s komunitním centrem. Ta sídlí v budově, která už sloužila mnohým účelům. Víme, že zhruba v roce 1925 asi vznikla, od té doby sloužila k různým účelům. Byl zde obecní dům, hospoda, chvilku tady vlastně byla i školka, potom poradna dětského lékaře a zhruba od roku 1993 vlastně funguje tady ta budova jako místní knihovna. Nám bylo líto, že je otevřená a využívaná v podstatě jenom 2x2 hodiny týdně po dobu půjčovní doby. A protože víme, že máme tady nedostatek prostor pro spolky a pro takovéto obecní sdružování, tak jsme se rozhodli, že tu budovu využijeme trošku víc, než byla doposud. Celý interiér, včetně sociálního zázemí, byl zrekonstruován na základě architektonické studie a doplněn o nový mobiliář a moderní elektronické vybavení, včetně tabletů. Knihovna se také může pochlubit novými webovými stránkami. Celá renovace nás stála něco přes 2 miliony korun, ale 50% jsme dostali vlastně z dotace IROPu. Jsme rádi, že vlastně se zapojili místní podnikatelé, Malbinátěry Jiří darmo vzal, stínící technika nám dodala hezké žaluzie, kompletně nové elektrické rozvody, pan Štefan Olej tady z Kostic, včetně teda datových rozvodů. O krásný mobiliář se postaral místní truhlář Dušan Baťka. Celou tu knihovnu jsme se snažili udělat tak, aby byla co nejvíc variabilní právě pro ty věci nebo pro ty akce, které tady plánujeme. Milovníci knih se mohou těšit také z aktualizované nabídky knihovního fondu a samozřejmě také z nové knihovnice Ivany Rampáčkové. Ta má pro návštěvníky přichystanou spoustu aktivit. V rámci knihovny a komunitního centra nabízíme řadu kroužků pro děti, kurzy pro dospělé, jednodenní semináře, přednášky, autorská čtení. Na léto připravujeme příměstský tábor za finanční podpory obce Kostice, kterého se budou přednostně účastnit kostické děti. Z akcí, které proběhly, mohu zmínit velikonoční šifrovačku nebo kamínkovou pátračku. Obě akce měly úspěch, proto plánujeme na Den dětí ve spolupráci s kulturní komisí rady obce Kostice další šifrovací hru. V současné době budujeme v obci optickou síť, která bude poskytovat trošku jiné služby, než na které byli lidé zvyklí vlastně
na naší staré kabelovce. A rozhodli jsme se, protože pro některé, kteří nejsou fanoušky nových technologií, tak zbudujeme zde takové democentrum televizi, na které se budou moct učit vlastně pracovat s IPTV, kterou vlastně teďka budeme v obci nabízet. Takže pro všechny, kteří si nejsou jistí, chtějí něco dovysvětlit, jim bude vlastně paní knihovnice k dispozici a bude je učit vlastně pracovat s těma novýma technologiemi. O tom, že v loňském roce v Kosticích otevřeli sportklub a že přilehlý areál neustále rozvíjí, jsme vás už informovali. Jaké novinky zde přibyly? Následně jsme potom ještě dodělali areál pro děti, kdy v loňském roce jsme dodělali trampolínu dětskou a horolezeckou stěnu. A v letošním roce jsme dodělali multifunkční hřiště, které bude fungovat v rámci letního času, víceméně inline hřiště, florbal, další sporty a v zimním období počítáme, že od listopadu do konce února bychom tu měli mít plnohodnotnou ledovou plochu v rozměrech 15x30 metrů. Díky moderním technologiím může být hřiště využito pro zimní sporty a pokryto ledovou plochou až do 15 stupňů. Ovšem sportovní využití nabízí také v létě. Na začátku loňského roku jsme i ze zastupiteli hledali, jak rozšířit tady nabídku sportu. Projeli jsme si x hřišť v rámci Jihomoravského kraje a zjistili jsme v městě Kyjov, kde akorát instalovali tady tuto technologii, že je to jedna z nejmodernějších technologií, které v současnosti jsou na trhu a odpovídali našim představám. Co se týče rozpočtu, tak celkově dětské hřiště rekonstrukce vyšlo nějakých 3,5 milionu korun. Tady to multifunkční hřiště s tou budoucí ledovou plochou vyšlo na částku 6,5 milionu korun. Celý areál je osázený bohatou zelení. Na podzim loňského roku jsme získali z projektu Státního fondu životního prostředí částku 250 tisíc, kdy jsme osázeli tento sportovní areál, stromy a následně i tady přilehlou ulici, kde jsme vysadili zhruba 60 stromů. Vy tento areál neustále rozvíjíte, co tu ještě plánujete? Do budoucna plánujeme rekonstrukci tribún pro diváky, chybí nám tady oplocení kolem sportovního areálu, takže pravděpodobně oplocení a chceme jít trošku i šetrně k životnímu prostředí, takže uvažujeme o tom, že bychom změnili technologii osvícení jak na multifunkčním hřišti, tak vlastně i na fotbalovém stadionu. A do budoucna bychom zvažovali osadit tady areál na tribunách fotovoltaikou a podobně, aby jsme snížili náklady na tento areál.